Dobrý den, vážení divadelní návštěvníci. My vás zdravíme ve večerní čas, ale my pro vás natáčíme v toto krásné odpoledne další Hovory v roušce. A mým dneska vzácným hostem je náměstek pro oblast kultury statutárního města Mladá Boleslav, pan magistr Daniel Marek. Dobrý den. Dobrý den. My jsme moc rádi, pane náměstku, že jste přijal naše pozvání. A vylezl až na střechu. No, ale nejste tady poprvé, myslím. Ne, nejsem, podruhé. Jestli pak si to pamatujete, když jste tady byl poprvé. Pamatuju si to moc dobře, když se dokončila rekonstrukce střechy. Myslím, že to není zas tak dávno, co jste mě sem vzala úplně poprvé. Byl tady krásný výhled a práce udělaná dobře, tak doufám, že dlouho vydrží. Ale to mělo ještě jeden důvod. Ten už se zapomněl. Ale já si ho pamatuju. Jste měl narozeniny. Ale to ještě není rok teda. To ještě není rok. My jsme moc rádi, že jste přišel. Chybíme vám? Já myslím, že mi chybí spousta kultury. Divadlo samozřejmě je na téměř prvním nebo na jednom z prvních míst. Ale myslím, že řadě lidem ta kultura chybí, protože jsme v podstatě víc jak měsíc bez kultury, bez sportu a bez ostatních aktivit, které k našemu životu tak nějak normálně patřily. A teď je všechno jinak, takže se asi všichni těšíme, až se to vrátí do normálu nebo aspoň do nějakého normálu. My jsme si slíbili, že se nebudeme bavit o politice a nebudeme se bavit o práci. Mě by zajímalo, co pro vás tato doba přinesla a co jste v sobě našel, co už bylo třeba uložený hodně hluboko. Myslím tím třeba, jestli jste vytáhnul starý fotky, nebo jestli jste našel sedák a lezecký lano, nebo jestli jste něco, co dlouho jste jako odkládal a našel jste na to teďko čas? Tak na to ještě asi krátká doba, protože ta epidemie netrvá z našeho pracovního pohledu zas tak dlouho. My se snažíme a určitě ty první dny a první týdny jsme trávili v práci spoustu času, protože jsme se snažili nastavit ty parametry Mladé Boleslavy tak, aby té nákazy u nás bylo co nejméně. Chápu, že řadě lidem to vadí, nebo ty omezení jim připadají možná zbytečná nebo moc drastická, ale když se podíváme pak na ty čísla těch nemocných u nás Mladé Boleslavy, Tak jsme na tom velmi, velmi dobře oproti ostatním. Tak mi chcete říct, že jste ještě nenašel žádnou svou, ne 13. komnatu, ale takovou tu první komnatu, která dlouho odpočívá? Já spíš, když mám čas a je takhle hezké počasí, tak se snažím trošku splácet dluhy rodině, protože já už jsem vlastně v té funkci 10 let a hlavně ty první roky, když mý dva kluci byli ještě malí, tak se mi asi na úkor práce hodně zanedbával. A teď, když jsou doma, nechodí do školy, byť se samozřejmě učí na dálku, tak se ten volný čas snažím trávit hodně s rodinou. To by mě zajímalo, pane náměstku, jestli jste došel k názoru, že by kantoři si zasloužili trojnásobný plat. Jste v té fázi? Kolik máte za sebou hodin vlastní vědy a matematiky a prvouky? Já musím říct, že tu dopolední školu velmi dobře zvládá manželka s klukama. Protože já ty dopoledne jsem v práci, spíš na mě jsou potom nějaké ty hry. Moc dlouho jsme si nehráli různé monopoly, hry, karty a všechno možné. Takže si večer sedneme ke stolu po večeři a hrajeme hry, povídáme si, vzpomínáme určitě na babičky, na dědy, takže si hodně povídáme. A když je hezké počasí a teď už to trošku jde, tak jedeme třeba na kolo. A do jaký třídy chodí kluci? Kluci, starší kluk se dostal do prváku na 8letý gymnázium, takže to je jako 6. třída. Tak to není úplně jednoduché učení teda. Takže to není úplně jednoduché učení, ale naštěstí mu to docela jde. A paní učitelky nebo paní profesorky, jak se říká na Gimplu, tak jsou docela tolerantní a děti moc nezatěžují v této době, takže je to v pohodě. A druhý kluk je ještě na prvním stupni na základce, takže to zvládáme docela dobře. A když už se s nima učím, tak samozřejmě člověk si vzpomene na tu dobu, když chodil třeba do té konkrétní třídy, protože ty příklady nebo slovní úlohy jsou pořád hodně stejné a podobné, tak se tak jako vžije trošku do těch let, když mu bylo 9-11 roku. A mě by zajímalo, pane náměstku, když teda ten čas volný máte, tak co třeba jsou vaše koníčky? Nevíme.
Není to jenom politika. Přece. Kromě kultury samozřejmě, která je, tak velkým koníčkem je sport. Odmala, teď už to úplně nevypadá, ale odmala sportu, takže třeba teď mi hodně chybí tenis, člověk se dostane na kolo a nemůžu si zaplavat. Začal jsem boxovat 2 roky zpátky, chodit do posilovny, trošku se udržovat, to také teď v tuhle tu chvíli nejde. Takže ten sport je asi u mě na prvním místě. Cestování také, člověk už když mohl, tak se podíval do různých koutů světa a doufám, že se ještě podívám, takže cestovat taky teď nejde. Takže to jsou asi tak moje 2 nejoblíbenější, největší koníčky, cestování a sport a pak samozřejmě myslím, ty kolo a tenis jako ideální, no. Jako už uvolněný režim, takže si určitě. Myslím, že i ten tenisový kurt jako půjde. Už se těším. My tady máme, pane náměstku, pro vás dárek, abyste tuto jednorázovou roušku nemusel nosit. Tak tohle je takový vzoreček. Já úplně nevím čísla. Já si myslím, že jestli děvčata si sama počítají, já už jsem se ztratila dávno v číslech, takže tohle je takový vzoreček od paní Garderobek. To máte od nás na památku, je tam jedna z taková na státní jednání a ta druhá, až půjdete na tu premiéru odloženou. Děkuju moc a já bych možná na tomto místě, nejenom za tenhle ten dárek, ale chtěl moc a moc poděkovat divadlu, protože divadlo se v této době, když nemůže hrát ani zkoušet, tak se připojilo k řadě dobrovolníků a ší roušky. Myslím, že jste jich ušili hodně moc roušek, nevím, které pomohly. Tisícovka. Určitě, které pomohly na různých místech, ať už pro seniory, nebo pro děti v dětském domově, nebo v nemocnici a tak dále, jak jsem to sledoval. Velmi dobře spolupracujete s Klementínkou, kde máme tak vlastně takové to centrum dobrovolníků. Takže za tu vaši činnost, jak jste se do toho dobrovolně takhle pustili, tak moc a moc děkuju za celou Mladou Boleslav. My jsme moc rádi. Pane náměstku, já tady mám klobouk uměleckého šéfa Petra Mikesky a tam jsou otázky, doufám, že nám neulítnou tady ze střechy divadla. Tak můžete si vytáhnout jednu nezáludnou. To je jak u maturity. Vyjmenovaná slova polu tam nejsou. I když možná, že jo, to by bylo vtipné. Aby kluci viděli, jestli tatínek umí. A musím otázku jsou tam, že jo, vyjmenovaný slova posy. Já jsem to věděla. Na co nejraději chodím do kina? Aha. Tak já se musím přiznat, že do kina moc nechodím teda. Do kina moc nechodím a když je opravdu čas, tak možná 1-2x za rok jdu do kina, ale vždycky s dětma v tuhle tu dobu. Takže když si děti vyberou nějaký film nebo ještě to byla nějaká pohádka, tak jdu s nima a musím říct, že na těch pohádkách se moc nenudím. Asi koupím ten popcorn a koukám si na to. Takže a děti se baví. Takže ty poslední roky chodím s nimi. Nepamatuju si, kdybych byl v kině s manželkou. To už je hodně dávno, to daleko častěji chodíme do divadla. Ale jinak se na televizi, akor v tuhle tu dobu, se na televizi koukáme večer, když nehrajeme ty hry, tak si stáhneme nějaké seriály, které jsme neviděli a koukáme se na ně, takže úplný přehled v těch filmech nemám, ale rád se podívám na. Já jsem na tom asi stejně. No a tak já se ještě zeptám, na co vzpomenete v poslední době teda z divadla? Na co vzpomenu v poslední době? Tak úplně v poslední době se mi asi nejvíc líbil Šumař na střeše. Tak nějak sedíme na střeše, takže se k tomu i to hodí. Ještě jsme měli kočku na rozpálený plechový střeše taky. Takže na Šumaře a z těch představení předtím určitě na Čeplina s Matoušem Rumlem, ten se mi moc líbil. Novečento, úžasná hra, oceněná Itálií. No a z těch starších určitě Muži v offsideu, to je takový evergreen, který jsem viděl už asi 4x. Muži v offsideu budeme vysílat na sociálních sítích, takže si můžete. Takže doporučuji. Doma při kávičce. Ale myslím si, že téměř všichni už viděli aspoň jednou. Naším hostem byl náměstek primátora statutárního města Mladá Boleslav, magistr Daniel Marek. My děkujeme za návštěvu na střeše divadla a budeme se těšit v čase, který doufám, že vyústí v čas, na který se už všichni moc těšíme. Děkujeme. Děkuju moc za pozvání a držím palce, abyste mohli co nejdřív začít zkoušet a věřím, že do toho normálního života se vrátíte od září, kdy budete rozdávat radost zase Boleslavákům a i mimo Boleslavákům,
protože divadlo je pořád plné. My děkujeme samozřejmě i za vaši práci a rádi spolupracujeme. Hezký den vám všem. Děkuji.